Ahoj farmáři, vítejte u dalšího streamu Farmy Pohoda. Dneska GPS ze Žita, pole číslo 16. Vítám tady Páju, Káčka, Ondru, Paťáčka, Kocíka, Jendu a Vojtu. Hoši, vítejte. Čau. Ahoj. Čes robotě, pozdravám klid. Čau. Dneska úplně zcela výjimečně nám proměnete, že jsme začali o trošičku později, že jsme ještě přetáčeli, abyste měli světlo hezky. My jsme byli za tmy, páč, my tady dřeme už od 4 od 5 od rána, že jo, a to bylo ještě jako silně pod tmě. Takže malinký zdrženíčko, vítám teda Michala Plechingera na chatu, vítej, Honza Kořínek, dobrý večer, Pavel Černil, čest robotě, pozorám klid, Pavlíku, vítej, Míra Schreiber, ahoj, jak se máte? Paťáčku, jak se máme? Ahoj. Přesně. Míra Schreiber, ahoj, Kyper, malý Peťo, s Peťou zatím nevíme, co je, nehlásil se na dnešek, ale zatím se neobjevil, tak uvidíme, třeba dojde později, přeci on teďko maká, dohání své upgradey. Malýho Peťu, číslo 99, Paťáčka, Barona Lorda, Vojtu a Honzu Kořínka. Všechny zdraví, Míra Schreiber. Čau. Tomáš S. dorazil, taky Míra Schreiber, čau kamaráde, jak se máš? Martin Krejčík, zdravím, Farmu Pohoda i deváté přikázání. Bohoušek, dobrý večer všem pohodářům. Ahoj Bohoušku. Dobrý večer Bohoušku. A Tomáš S. klasický High People, takže odpovídám High Horáčková. Tak dobře, takže k doperatuře začku. Asi bude to takto. Tak já půjdu. Ondra si chtěl. Já teď musím nejdřív se zorientovat, kde je 16, tam je nahoře, OK. Zro, ještě ti tam ujel na začátku Vítě. Úplně na začátku. Tam se už nedostanu pro začátek, já tam mám přesto tu zvýrazněnou zprávu, takže ano, vidím, že tam je předtím ještě nějaká jedna zpráva, ale tu už tak nevidím. Já ti to najdu. To klidně můžeš přečíst. Nebo počkej, já to vlastně uvidím tady, když se podívám na tom. Na Streamlapsu. Ne, taky to nevidím, taky je tam první Pavel Černý. Ale už taky mizelo, tak to tam asi napsal brzo předtím, to tak, streamem už. Taky je tam první Pavel Černý. Tak Vítě, až mu se napsal znovu, ono nám to zmizelo, už to nevidíme. Klidně to zopakuj, Vítě. Lodíku, a počkej, takové skromné dotazy, tam ten náš nevěrnější fanoušek. Myslíš Bohouška nebo Paťáčka? No Paťáčka. Ahoj, zdravím všechny, užijte si stream. No to je ono, ahoj Paťáčku. Jau, počkej. Počkej, Streamlabs tady smazal 3/4 zpráv, co mu hrabe? Můžu si s váma dneska zahrát? Pojď. Jo, můžeš. Pojď. Co mám teda vzít, šefe? Jo, Michal to hodil kapslokem, proto ho smazal. A rovnou mu smazal všechny zprávy, takže dostal v podstatě asi ban od Streamlapsu. To je dobrý, veď? Nemusíte ani banovat vy, kluci, on to Streamlabs zvládne sám. Sára píše, po dlouhé době zdravím všechny přátelé. Vítej, Sáro, vítej. Ahoj, Sáro. Ahoj. Ahoj. A co mám teda vzít? A nevím, jestli na jednu řezačku nebo na dvě, pohledem. Já se na mě budu zapat. Zase nevím, jestli máme tolik vleků, jako jo. To vypadá, že já dneska skončím ve vzduchu asi, Joši. Já beru za patříčku. Jo, takhle, jako si patříčko. Já můžu dneska jít do vzduchu, zcela výjimečně. Pač, já mám odmakáno. Mám zjel si ten vlekáč, ne? Ten vlek na to. Jo, asi jo. Nebo máme to na burgera ještě někde? Paťáčku, máš nějaký nebo na Lomnici? Nahoře byli, no. Jo, jsou tam. Jo, tak to si vezmu asi toho na burgera. Tady jsou dva vleky, no. No, jo, v podstatě můžeš pak s kratkou, no, nahoru se dostat k 16. Jsou tam ty dva na burgery? Jo, dva jsou tady. Takže já jdu za Paťáčkem, jo? Na Lomnici, no. Zelenej a červenej. Jasně. Takže tohle bude působistě kocíka dneska, no, pro minunziku. Není nic, já říkám, že kdyby byl někdo masochista, tak si může vzít Vojty na živočišný je ten, že jo, máte s tím plecháčem. Záhledním. Jeza Vřepka, čau, zdravím Farmu Pohoda, zdravím všechny chlapy na streamu, dával jsem palec nahoru, sdíl video, i chat, i dámy, zdravím i malého Peťu, vítej Pepo, vítej. Ahoj Pepo.
Míra Schreiber píše, už jsem to byl prásknout, ale neřeknu nic. Co jsi byl prásknout, Míro? Franta Grižan, ahoj Lorde a všichni farmáři na pohodě. Franto, vítej. Ahoj. Michal nemá ban, super, tak to jenom Streamlabs smazal. A je spousta ochranných prostředků proti škůdcům. To je ještě z doby, kdy nám tady spamovali ty hambatý holky. Rojza, čes pohodáři, vítej Rojzo, vítej. A Maruška, jste, pěkný večer na pohodě. Jste někdo na středisku? Rojzo. Jo. Jo. Kukněte, jestli je tam ta lišta na tu řezačku. A kde by mu měla být? No to právě nevím, já jsem hledal i to Jaguara, on byl nahoře. Lopky, není. Hej. Jestli to tam to je, že jsem koukal, že máme jenom jednu koupenou. Tady jsou dvě na kukuřicu. Ne, já potřebuju normálně tu lištu, jako má třeba mačkač, to je to stejný. Nebo ty Němky, co měli. No na sečení Ondro ne, jenom na sbírání. Klasácká tady je jako klasická kombajnová akorát. Ne, to ne, to ne. Tak já jdu do shopu, já to koupím ještě. Jaguar stojí tady, ale má normálně lištu jenom na sbírání řádku. Beru to ze vzduchu poctivě, nikde nic. Tak někde ho máme, člověče, jestli není v shopu ještě. Tady je Jaguar. To jo, ale ta lišta. A jo. Tak, už jsem u Gertrudy. Lišta tady není. No to je jedno, já už tam jedu, já to koupím. A jestli jednu někde máme, tak ještě možná na horním statku, že by bylo. Já člověče nevím, nebo jestli není tady na tom BGAčku dole. Do Nového Města? No. Ale počkej, já už jsem tady nahoře nad statkem. Tady jako ze zhora vypadá, že ne. Kouknu tady do garáží. Tady taky ne. Takže zkusím Nový Město teda. Urotaček? Pojďte píše Urotaček. Takže na středisku je. Já se upadil to. No to je jedno, já už jsem stejně u shopu, tak já tam jde, to už zase... Jo, tady je strčená, no. Jo, dobrý, tady, jo. No, to je jedno. Jo, tady no. Jo, tam jsem nedohlíd, já jsem taky kouknul tady nad tebou, jsem byl na ty kukuřičný a už jsem letěl přes střechu pryč. Já už jsem v shopu. Tak, malý Peťa, mám nahlášeno, že mě pomlouváte, pohodáři. Jo, tak to šel prásknout, Míra Schreiber. Aha, už to chápu. Čau Peťo. No zrovna jsme se scháněli, kde seš? Peťo. Ahoj Peťo. Čau. Čau Peťo. Míra Schreiber, Lorde, ty budeš makat, až se z tebe bude kouřit. To si jednou povíme, Míro. Já nevím, kdo z nás dvou bude jednou makat, až se z něj bude kouřit. Si rozklepal ten nejtek. Jindra Rousek, ahoj, jak se máte, farma, pohoda, zdravím všechny na streamu. Jindro, vítej. Čau Jindro. Pohodu se máme. Čau. Malý Peťa píše ahoj všichni na chatu. Já typuju, že Peťa teprve dorazil domů, takže se připojí později. A mě to jdem. 16 Honzíku. 16 nahoře. Já jsem chtěl poděkovat ještě, jestli tady už byla Maruška, tak s Romčou mi poslali soukromou zprávu k narozeninám přání, tak to jako děkuju, to jsem koukal. A kterou Marušku myslíš? Od Bohouška nebo od Romči? S Romčou. Romča zatím nepsal, Maruška tady je, no. No tak. Jo, taky jsem koukal, ti na Facebooku psal hopik. Jo, tak já na Facebook nechodím, no. To, jako, to je tak no, to už pro mě mrtvá už platforma. Už, já mám tam účet, nesmazal jsem to, ale... Ne, tak... Na Instagramu tam jsem aktivní. Kdyby mě někdo hledal. Já jsem ti to jako správná sekretářka vyřídil. Jo, děkuju. Tak jestli bude za záclenkou, tak já mu pak poděkuju ještě. Kačka Dostálová dorazila taky, pěkný večer, přeju, vítej Kačko, vítej. Ahoj. Kačko. Ahoj Kačko. Míra Schreiber, já nemusím, haha, já už to mám za sebou. Tak to, že jste rozklepávali nejtek, jakoby na praxi, neznamená, že ho nebudeš rozklepávat potom v reálu. Nebo znovu na praxi. Třeba z toho budeš maturovat. To bylo tak akorát pro tebe.
Tak, pane Štrajber, ukažte nám, jak se tady rozklepává rejtek. Míra Štrajber, všechno nejlepší, narozeně nám paťáčku. Jo, děkuju. Bylo to v neděli, no, tak to už je... Už je za. Už je promlčený. Ale díky, přesně, no, to už je promlčený. My jsme si chtěli na tvoje zdraví dokonce všichni ožrat, ale pak jsme zjistili, že nikdo nepijeme, takže to nemá cenu. Na zdraví, dámy a pánové. Jo, na zdraví. Na závlohový referent, zdraví. Výborně, 2015. Na zdravíčko, já teda vodu dneska, tradičně. Já mám vodu s citronem, jako. Já to jsem moc línej, člověče. No, já mám smutý. Smutý, ale zase chmelový. Smutný, plzeňský. On za Štrajber taky všechno nejlepší, k nám hodně štěstí a zdraví, paťáčku. Jo, děkuju. Emička Sališová dorazila, ahojky, ako sa máte? Na pohodu. Vítej, Emičko. Děkujem, ahoj, Mimi. 17, jo? 16. 16, Honziku. Takže tohle, co je vedle nás? Ne. Já nevím, že já jsem zmatený. Před náma tady. Jsem zmatený jak vlastní včele. Čeká. Kdyby jsi ubral, ale ty přidáš, ty vole. Tak 33 sledujících vidím teda, zatím nemáme Lubu, tak si to zatím budu tady hlásit sám. Teď jste měli hned odkaz na malýho Peťu, vidíš, jsme o něm mluvili, malý Peťa, už teď hned udělal Streetmaps odkaz. Většinou mu to trvá, než se dojde až na Peťu. Ale fakt normálně první odkaz, ani Discord, ani členství, nic, hned střelil Peťu jako prvního. Dobře, on. Ty Peťa nějaký úplatky poslal. Tak Vojta už je tady připravený. Jaký hamburgera? Vojto, ty s náma dneska nemluvíš, že nejsi na Discordu? Bude uražené. Když vlezete na pole, píše to tam forage. Píše to tady, jo, píše. Jo, tak je to dobrý. Ne, Rogen to píše. Je tam 6 ze 6, jo? Jo, to tady, jo, tadyhle pod tím, už to vím, jo, je 6 ze 6. A důležitá zpráva, Kačka Dostálová, paťáčku posílám velkou pusu. Ježiš, děkuju. A dokonce dvě, hele. Jo, tak to se najdu mate, vole, dneska. No, jestli by se právě neměl vykoupat, gratulanta. Míra Štrajber, včera vyšel klaspak, už na to někdo koukal, já na to koukal u snajpera. On vyšel dřív už, Míro, akorát snajper asi o týden to nestih, tentokrát. Takže včera vyšel u snajpera, klaspak, takhle měla z ní celá ta informace. Petr Lusek, všem pěkný stream, Peťo, vítej. Já se musím tady přimluvit, když jsem tady viděl tu Marušku. Jestli Maruško došly hrníčky v pořádku a jestli budeme mít fotečku na Discordu z hrníčků. Ahoj Maruško, ahoj Peťo. Michal Pechinger píše, já si asi stream neužiju, laguje mi to. Je to dobře? Mě taky jde dneska super. Paťáčku, no, tobě a dobře. Hele, mně se by to šlo Káčkovi dobře. Zatím dobrý. Petr Lusek, ona je soutěž, ne, není soutěž, že tady je Míra, vejď ještě, ale on páš v půl, neboj. Musíš se rychle užít, Petře, on teď chodí v půl devátý spát. Honza Štrajber, můžu se zeptat, bude dnes soutěž? Ty jsi ještě nezvyk, Honziku, že když je soutěž, tak ji předem hlásím na náhledovce. Právě proto, abych nalákal tebe a tvýho bráčku. Tak odvozy už se nám tady slezly, dokonce Jíra přivez balíček. A zdar Jíro. Dobra, že nepiju, teď by byl hodnej čas, ty si dát panáka na závaždí, ty jo. To už dlouho nebylo závaždí. Závaždovici, jo. Ale na to, že říkal Honza, máte fakt, mám jenom jeden ten? Jednu tu ryzačku? Ondra říká, že to moc nesype a tady už je připravený asi 6 odvozců. Tak uvidíme, no, když tak to ještě Honzik je, Tatru s lékem, jo. Tam jaká Pavlík Lízu s lékem. To, ty. No, myslím, že se to bude stíhat jako i bez léku. A kam to bude vozit, si říkal? Na Lomnici. Na Lomnici, no tak to taky není bůh jak daleko.
Já si pak když tak někomu vlezu do traktoru na cestu. Ale Jira dorazil, podívej mu pískal. Možná můžete nechat rovnou tam klusí. Jira píše, Paťáčku, já nejdu se mejt, právě naopak, pusou to začíná. Přeci nebudeš v betli smrdět. Čau Jiro. Ahoj Jiro. Kačka píše, chlapi, koukám, že se vám moc do práce nechce. Čekáme na řezačku, on si ještě prolištu do krámu, Kačko. Zdržoval Gertruda, věď. Něco potřebovala. Maruška, Lorde už dorazili, šálky děkujeme, Romča se připojí asi neskor. No vítej Jiro, vítej. Jak nás zanedbáváš poslední dobu, poslyš? Martin Krejčík, co říkáte na polipsy FS 22? 25. To znamená 22-25. To je jako, že polipsy začaly předělávat mapu na 25, která nebude. Jurko Patrik taky dorazil. Pěkný večer všetkým. Vítej, Jurko. Ahoj, Jurko. Jira, zdravím i Horala. Ahoj. A motorovku. Horal ještě večeří. No, co jsem věděl k těm policům, tak měli nějaký, co ukazovali, ale to je rozpracovaný takový hodně a... Nejde odpověď. Že to bude převádět až do těch 25, asi no. Má náhod, nebo co jestli to má? Budou, jestli budou. Tak teď jsi to zvenul nahoru, tak teď ti to úplně asi nepůjde, ne? To je jedno, jestli máš nebo nahoře. Petr Husek, Míro, měli jsme vyřizování, tak jsem telefon nebral. On ti zase Míra volal, Petře. Ondro, zkuste roztočit, já jsem mi připojil. Se teďka odpojím. Tak porucha není na vašem přijímači. Ale nejdříve odpojte hadice, odpojme hadice. Závara na technice. To něco ukazuje, předtím to nejsem ukazuje. Ne, od... Už? Jo, už chápal. Zpět. No za štrebr chlapi, chlapecu, bude v pátek stream. V pátek bude stream, streamovat Paťáček. Jo, v pátek bude stream ultra wide rozlišení. Tam půjď bojem. Jira, jsem, no jo, jsem venku, už je na to počasí, jako bychom to neříkali minule, veď. Že Jira někde loví. V pátek. Který strany budeme jezdit, jako máte vy s těma liaska, takže mi budete jezdit zprava. Jo, Tatra taky to má. Jo. Jo, máme to stejně, no. Na pravou, no. Teď to vychází, že jedeš po koleáku, máš to na leštu, nebo máš, musíš jezdit i mezi? Tam tady na tom nejsou koleáky vůbec. Jo, protože já jsem zase nejen kole, já vám říkám, že jsi hmotnej. Můžeme ještě hnojit teď. Co měl si pravdu, vůbec. Ondro, že ze zhora to má hroznou texturu. No, je to prostě si na představ... Máš tam pasažéra, že bych to vynaskočil? No, já nevím, zkus. Nemá. Tady. Já myslím, že by se to dalo třeba seknout jako z řádku brát, jenom že ono to dělá slámu. Když to vybereš takhle. Kdo s ním jde? Asi já, co? Když už jsem se tam... Už to do mě hází. Jo, pojď, když už jsi se sem na... Já jsem čekal, kdo to řekne. To bylo úplně. Ano, nesmrtelná hláška. Pojďme 10. Párkrát mohli slyšet u nás na kanále. Kačka píše, hezky si tam sluníte. Jo jo. K nám to vyšlo. V reálu moc ne, ale... Aspoň tady. Tak jak to plní? Jak to přibývá, Honziku, hodně? Asi ne, vej. Ale tak jako už mám 2000 litrů, no, tak... Jo, tak třeba tam to, jak jsem to zkoušel, to nebylo pohnený. Nejvíc práce bude mít ten... Pavlik na jámě. No jo. Tam zvrhnete tyhle ty vaše mega vleky.
Petr Husek, hlásím 10 kousků. Na zdraví, Petře. Tak na zdraví, no. Vojta by mohl mít pasažéra. Dobrý večer. Hele, zkus je za mnou jen dodeš, tak ono to možná bude brát. Ahoj, Peťo. Čau, Peťo. Ahoj. Ahoj, Peťo. Počkej, zastav. Ahoj, zdravím všechny na chatu. Pus. Ahoj. A vás tady ve chci taky. Na mě nalepit. Už se tam zase na sebe lepíte, jo. Peťo, vítej. No, jede to. Sice mi to hází do kabiny, ale bude. Ale Míroš se nebudu se loučí. Já se loučím, pěkný stream, dobrou noc. Já se kouknu zítra na záznam, dobrou noc. Míro, měj se. Míro. Víš, Petře, já jsem ti to říkal, musíš si ho užít. Tak. Kačka, Míro chodí spát dřív jak Pibino. Volant. Tak vodovosti už se nám tady hezky štosujou na souráť. Peťa, máme druhou řezačku, že by si vzal Peťa druhou, že byste jen na dvě? Jo, asi jo, ať si ji veme, Peťa. Učíme, ne? Nebo? Ne, máme. Jo, my máme. No, na středisku je tam v jaké řepa. Jo. A akorát si tam vem lištu, jo, na to, na sečení. Jo. Já to Peťovi nachystám, když je chvíle. Jo. Řepák půjde tam do Řepákova hledat řezačku. Míra Šrebrno, tak stávám do školy, chci se vyspat. Ahoj Kačko, zdravím tě. Máte první hodinu češtinu, tak ať ti paní učitelka řekne, jaký se píše i vyspat. Prý on nejde spát, jde soutěžit. Ne, to by neudělal. A tak Míra je mladý kluk, ten spává ještě s tvrdým. Myslíš? Zdravím pošťáka Jiru taky, ahoj Jiro. Jira píše čau sněhuláku na papanej. Jo. Asi nemyslel mě, ne? Já nevím. My jsme tvoji přítomnost omluvili tím, že jsi přijel asi později z práce, takže do sebe něco hodíš a přijdeš, tak možná? Ještě jsem nic nehodil, ale přijel jsem pozdě, to je pravda, protože prduši nemají čas teda, to jako... Roman... Nechápu, jak normální dělnická třída může v 8 hodin sedět u počítače, fakt mi to nejde do hlavy, hele. A prduch přijde pozdě, veď? No. Pak kdo tady buduje ten kapitalismus v našem státě, podívej. Roman Dvorský, já vás zdravím, Romčo, mi tebe taky vítej. Ahoj. Ahoj. Ondřej Schreiber se zase ptá, jak se máte, pánové? No na pohodu, ne? Zase na pohodu. Představ si, Peťo, že dneska Streamlabs byl na tebe tak hodný, že tě hodil jako úplně první odkaz. Jo? Jo. No to jste chtěli napravit, to jak jste mě pomlouvali, že jo? No ne, no, možná právě jak jsme o tobě mluvili. Jo. Víš, takže kdybychom třeba mluvili o členství, tak třeba Streamlabs, ale členství hodil odkaz. Jasně. A předtím jsme mluvili o tobě, tak on dal odkaz na tebe. O čem budeš mluvit teď? Počkej, říkaj, tak mě tady blbnete, já nevím, co dělám. 33 sledujících, 20 lajků, Franta píše. Děkujeme, Franto. To je takový náš statečný záskok za luba. Traktorista píše, buďte zdraví, ty taky, traktoristo. Ahoj. Ahoj. Jira ti odpovídá na tvojí záludnou otázku, Peťo. Vole, děláme od rána, nechrápeme v kabině v bagru, tak to zmákneme do 4. Jo, ale asi na tom něco bude, to možná tím, že já začínám v 9. Já jsem čekal, že to bude chtít uhrát na bezpečnostní přestávky. Ahoj Františku. Ale... Kecám 9, dneska jsem v 8:30 už byl v Rypadle, už jsem makal. Já jsem se překonal. Chudáček. Aj. Ale takový doby, když jsem stával v 5 hodin a odjížděl jsem v 6:30, abych v 7:30 byl už na pracovišti. Ty už naštěstí mám za sebou, stačilo by to 30 let. Mm-hmm. Takže... Karel Pacovský, zdravím a pozdravuji. Karle, vítej, kdo tu jsem prsk, kolik vás bylo, kolik jste to ukradli? Ahoj, Karle. Ahoj, Karle. Zatím jdu koukat na televizi, Honza Šrajbrečus. Tak tam nedávají nic. Ten jde soutěžit s bráchou. Šrajbrovci ty nám dávají, jeden jde spát, druhý jde koukat na televizi. Ale to ne, on Míra teď zjistil, kde je soutěž, tak napsal bráchovi a už jdou oba, že jo. Jo, takhle jdou oba, aby měli větší pravděpodobnost, že něco trefí. Ještě vemte ségru, mamku a... Ačku a...
Co ještě mám zapnout? To na mě nějak hr. Já budu muset lítat fakt takhle nízko, protože ze zora to nevypadá hezky, to žito. To žito má takovou divnou tu z dálky. Dálky, no, ale přitom zblízka. No, zblízka, no, tam je nějaká chyba v tom vykreslování vzdálených tady plodiny, nevím, no. Moulík dorazil čas práci, soudruzi, vítej Moulíku, už jsme na 37. No, ahoj Moulíku. Čau. Tím pádem na jeho zdraví, dámy a panové. Představujeme krásného Jaguára, už. 880. Na to 815, netřeba představovat. Tak mi to fakt sype jako podvolám. A mně si ti to přibývá, jsi na půlce. To znamená, že on už, jo, už máš něco ve vleku, bacha, už budeš asi muset do vleku. Zastav. Měl jet asi nějaký matez vepředu nebo něco, tam to fouká líp. Jdem. Ale bude asi synchronizace. Ne, ještě asi nebude synchronizace, asi zase moc trošku vepředu. Zas tak rychlej nejsem. Kačka píše, že ze spodu to vypadá lépe, to znamená, že její uzdravování je v pořádku, to se vrá. Michal Plechinger. Já nevím, Michal, jak jsi na tom nepochopil, že tě předtím Streamlabs zablokoval za kapslok. Já jsem to nestihl ani přečíst tu zprávu, protože když jsem to přečet, tak tě zablokoval znovu. Brat Michal, ale on tam psal jako něco ve stůlu, že uhrá v stream, konečně je na co koukat. No to jo, ale napsal to celý kapslokem, že jo, takže. Asi velký má, víš, tak. Asi jo. Asi jo. Jo, ale Vojta už je na Discordu, akorát je mutlej, aha. Jo, nechce s náma mluvit. Má tichou domácnost, Vojta. Co prolet? Tak mají třeba návštěvu nebo jo, on to nemá jako my vlastně, u nás je to trošku jinak, jo. Jira, Jatko, pokud máš sukni, tak rozhodně. No, já už jsem na tebe jednou psal, to, Vojto? Jsem si tě jednou ptal, já vím, že jsi to psal, že ne, že slyšíš, a teď jsem se byl podívat a koukám, že na Discordu seš, ale nemluvíš, no? Jak on nikdy nemluví, nebo jakoby většinou je mu tlaj, a pak jenom mluví, když má co říct. Věci. Přesně. Jo, víš, tak. Pak jsou tady takový, který plácají nesmysly. To já, jo. No. Tak prostě se hnedka stahuješ na sebe. Mluvím o sobě. Dneska píše, Jiro, já ale myslela no. Pole. Tak Jira, pole neorané, pooráme. No nevím, jestli Kačka je pole neorané. Možná bude synchro, já nevím. Nevadí. Jira, nebude to ležet ladem. Tak teď bych možná Kačku ještě chvíli nechal ležet ladem, aby se douzdravila. Možná dobrý nápad. A tak víš, jak to je, no tak... Sex léčí, no. No ale nevím, jestli jsi takhle polámaný. Myslím, že to zabírá na všechno. Aha, tak proto mám tu rýmu. Jendo? Oj. Aha, pardon, já jsem měl 12. Abych tě dojel. Zapomněl jsem si to. Jezděte furt 10, já si buď zrychlím nebo zpomalím, když mi budete vyjíždět. Jeďte si tam 10 a já si vás budu hlídat. Dobře. Já si buď, když to, tak si zpomalím nebo si zrychlím. Mhm. No vidíš, Kačka na to uvedla na pravou míru. Jiro, to už bylo dost orané. Tak předseťová příprava, ne? Taková nějaká. Jo, no, na D1 taky tráva neruste. Tak. Nemusí jezdit 5 traktorů, ale tak oni zatím jezdí všichni za ním, pač jsme měli teďka jednu řezačku, pak ta prologuje do hory, tak než přijede na pole. To tak... jo, ať už je tady ty veď, takový divočák za sebou nabržený. Jo, ty tě tam normálně ušlapou, viď? To je teda mega pole taky tohle. Měl 30 hektarů asi nebo kolik. Tady to očkej, tady to někdo dole píše. Já si myslím to. No slepé, jo, 31, no, 31 hektarů. Očekávaná úroda 10
tun na hektar? Jak by to bylo? No, on ti to spíš ale ukazuje jako sklizeň, víš? Když to bude žádná zrna. Je. Tady potřebuješ hmotu nějakou, že jo? Tu? 48 tisíc a ještě jsme to neobjeli do konce. Právná vězda chodí pozdě, no. Víš, kolik je to nafty? Je 16. Těch pět traktorů, myslíš? Počkej. Ne na středisku. Ne, já jsem už dojel to, máš to. Jo, tak to jsi moc hodnej. Ten Karel odepsal nám, kdo ho sem prsk, kolik jich bylo a kolik to ukradli, asi ne, co? Vyflajznul se na nás. Daniel Fritz, čau kluci, vítej, Dané, vítej. Ahoj. Čau. Jira, orat se musí furt, jinak to zaroste a bude tam lebeda. A teď nemyslím dědu lebedu z večerníčku. Děda lebeda? No tak to noce jaký bude. No, my jsme si říkali, že vám nahradíme tu packanou výstavu v tom Brně, tak jsme vám chtěli dát přehlídku pořádných strojů, takže vidíte Fenda. Fenda. S Anaburgrem, s Anaburgrem a s Anaburgrem. Jo, a vepředu je teda Tatra. A ten Jaguar. Vojto, vypně ty světla, prosím tě, já tady hovno vidím. Ahoj, Káčko, zdravím. Nemáte náhodou Horala? Hele, Horal se tady říká Peťovi. A jestli mi ho kluci nevyhodili, tak tady mám jednoho schovanýho chlap v kopřivách. Ale on se ptá Horala sběrací vůz. Já vím. Jestli vám vyhodala sběrací vůz, ale už tady nestojí, člověče, oni mi ho fakt vyhodili. Bylo ale nemáme tady sběrací vůz, měli jsme jenom kontejner. Ale jenom on zrovna byla dobrá výkupnice na náš železný šrot, jo, tak. Pak už tady není, tady už jsou ty nový jenom. Tvo. Ten strom nějak blízko. Takže tohle mám. Tak bohužel už tady není. Tohle. Oral. Tady akorát čajzikace běží. Vypadá, když má vsteklinu, tyhle, tady má po mně. Horal si odvezli hasiči, vole, do šrotu. Děkuju, nebo to jo. Není. Zkus to roztočit, Peťo. Jo, jde, děkuju. Dobrý, není to roč. Pavlík tady na posedu, ty vole, číhá. Pohoda, prý já budu na jámě, podívej se tady. Lávinku to domů. To tam není. To je výhled, veď, na celý to pole. Počkej, ne všechno jsou posedy. Tak je tady někde nějaký odvoz? To je kazatelná, to není posed. Všichni jsou za Ondrou. Tak jen do tam ten vleknech na tom bagáčku. Káčko je tam sice s Matesem, s vlekem. Jo. No jasný. Tak Dan píše, další, jsi plnej. Teda Dan, Michal píše, že doufá, že to uvidíme z pohledu z kabiny. To jedno mě už to neháže. Tohle ještě jednou, Oši. Uvidíme, se rozhodně nepíše s tvrdými. Ten nejhorší hrubka, co můžete napsat. Tak když uvidíš nějakou pěknou louku, tak může být sprdy. Tak, tady vlezu k Vojtovi, máš pohled z kabiny a můžeš. Že nemá tak špinavý okýnka, Vojta. Vojto, jeď 10, prosím tě, a jeď furt 10. Moulík, a ten bude za mnou, tak zasně to ještě, já nehovno vidím. Aha. Moulik píše důležitý, aby jela řezačka non-stop, aby nebyly prostoje. Jasně. Jo, Pavle, já jdu blbě, jo? Ne, jdeš dobře, mně se to trošku seklo. Aha. Tak pojď. Vojtu bohužel nevidíte, to je trošku chybka tady, že když tam sednete jako spolujezdec, tak tam není vidět ten řidič. Ale vedle teda vidíte Ondru. Jeho krásnou šedivou kšticí. Co je zajímavé na tom žitu, teda jak se to špatně vykresluje, že tady se to ztratí a pak zase v dálavě je to úplně v pohodě. Jo, přesně tak, tam je v dálce taky to tak pole dělá. Vidíme hezký, no. Mm. Mm-hmm. Tam ten jeden, ta vzdálenost jedna tam je špatně zapsaná. Ale Dan se ptá, bylo, že jako natvrdo, jestli nemáme sběrací vůz Horal, takže já jsem mu chtěl ukázat, vážím, že tady byl, takže někde v Mórech ho máme, tak jestli někoho můžu poprosit. Nemáme. Nemáme. Vyrací nemáme. Už odešel lovičnej lovišť. Jo. Aha, to nebyl Horal, to rezavý, co jsme měli.
Byl, ale už tady není, jsme ho vyhodili. Že ho máme z modek, ono chce asi do hry. Jestli by ho někdo hodil na Discord. On vyházal ty mody už. To nechce. Je, takhle jste vyhodili, aha. Jo, no, já je vyhodil taky, já jsem taky smazal celou tu složku a nahradil jsem si to novou. Někdo to bude mít určitě. Ne, to nechceš. Já ne, ale Dano chce. Já vím, ale to nechceš. To nechceš. Mára dorazil, zdarec přátelé, zlatavého moku, dobrého, zdravého, masového jídla. Vítej, Máro. Ahoj. Ten se chvíli, počkejte, jdu si umýt nohy, to je smradu jak z hradu. A mě si nemej rychle tu nohu. Tvojí. Smradlavo. Andro dorazil taky, dobrý večer, přátelé, pánové, vítej, vítej, Andro. Čau, Andro. Ahoj, čau, Andro. Kdybyste si někdo chtěl podívat k Androvi, tak Andro taky streamuje farmingy, takže můžete juknout i k němu na kanál. Moulík, u nás se to dělá tak, že když se plní jeden odvoz, tak ten druhý přijede k tomu prvnímu na bok a řezačka přefoukne. Jo, takovýhlech akvabelových výměn už jsme tady zažili několik. Ale ne, když poprvé obsekáváš, to už nemáš kam vedle se. Tady nikam uhnout, no. A nevím, jestli teda přefoukne ty hamburgery. Měl by. Kačka Dostálová byla zablokována streamlapsem za spamování. Ježíš, no tak to si vystrašme. Co to taky asi kapslok, ne? To bude držková bez rohlíku. To byl taky asi kapslok. Možná zdravil Andra jenom, on to má napsaný kapslokem, no, že on no, nebo ty, nebo... Smajlík je hodně, smajlíku. Franta píše 40 sledujících, děkujeme, díky moc. Franto, kolik jo, tam je lajků? Já vidím 21. Já mám dva. Jeho, mám dva na začátku hned. Moulík se ptá, jaký je rozdíl mezi Jaguarem a Toronem. Velký. Nevím, jestli to je napsaný jako správně, taky je rozdíl mezi Jaguarem a Toronem, nebo jestli to mělo být jaký je rozdíl. Spíš taky asi, ne? No. Taky docela je ono. Jako... Asi 12 let a barva a pohodlí. A asi ta rychlost taky, ne? Ten je... výkon určitě. Ten Jaguar by to zvládnul i rychlec asi než 10, že Andro? Kdyby chtěl. Tak zase z toho nedělejte tak... takový ten. No ne, já z toho nechci dělat závody, já to myslím jako jezdí, právě výkonově, víš, jestli... Ale se rychle nejezdí a... Chceš taky brát výkon a nějakou tu hmotu, kterou to žere, Petr vidět. Petr Katko, nezlob. Na svoji dobu i ten Toron byl dobrý. Tak Vojta už je na půlce, víte, že Pavlik už je připravený tady. Jo. Mára se ptá Pavliku, co na výstavišti? Pavliku, s posedou dolů. Co? Posedou dolů. Máro, nebyl jsem tam, řeknu ti to na rovinu. Bavil jsem se s klukama, co tam byli a na rovinu mě řekli, že to stálo za hovno. Toto ještě hodně zjemňuju. Dostal ban. Že kdyby... Jsi taky dostal ban? No klidně. Že kdyby tam právě nebyla lesní technika, tak právě se není na co dívat. Že právě za 2,5 hodiny měli projít i celý výstaviště, což je... Strašná, strašná krize, jo. Tak ty bys si stejně šel na lesní, ne? Já bych šel, Peťo, na oboje, ale... Na oboje, tam... no, jasný, jo. Jo, ale oni tam měli úplně aj minimum zvířat, co tam bylo vystavené, protože vždycky toho tam byla hromada. Jo, a co vím, co jsem fakt jako z doslechu, tak nejvíce tam bylo vlastně jakoby od včelařství, včelařská technika a tady ty věci, ale jinak, co se týká jako techniky, tak celkem 0-0 prd, jo. Nejvíc se tam bylo věcí od masy. To mi vysvětli, co je včelařská technika. Medomety, rámky, ty tavící, ty, jak ono se to jmenuje, teď abych neplácel to post. To se vyjde na jeden stůl, ne? Jo, tak to by se zdivil, kamaráde, celý to F-ko prej bylo. Včelařskýma věcima prej bylo celý F-ko zaskládan. Ale jak jsem ti posílal tady obrázky toho John Deere, jak má ten kluk toho lesáckého do lesa, víš?
No, no, no. Tak ten tam byl, ten jel včera? Nebo předevčírem byl, já jsem s ním ještě ani nemluvil, bavil jsem ani toho ještě, jsem s ním ani nedal řeč, ale on jel taky se tam podívat, tak jestli asi kvůli té Jíra vypadá, že tam byl taky, člověče, píše, že tam byl Zetro a lidi jak sraček. Ale asi to byl Zetor, jo, Zetor. Nebo že tam bylo Vedro? Nebo Vedro? Ne, opravil se na Zetor. Jak to, taky se tam vypravil tady od nás takovou dálavu. Na zdraví, dámy a pánové. Na zdraví, na zdraví. Na zdraví. No, já jsem dneska úplně mimo, jo? Já mám, nemám ani čaj, mám tady udělanou šťávu malinovou, jo? To je jako... No, tak... To mám dneska čaj jenom já, jako? Koukám, že jo, druhá řezačka už taky jede, ne? Asi. Já mám kafe. Dávno. Já vás za chvilku dojedu. Já tady počkám na tu výměnu a skočím tam k vám někam. Mě si to škube. Jenom tobě, ale... Jíra, ne, já tam bydlím, čumím na to z balkónu. Je dobrý? Vidíš, tak Katka už znovu nenapsala, asi se urazila na Streamlabs. No, nebo dostala 30. Ne, ale... to má jenom za caps lock. Ano. No, mně se to nevykresluje mapa, už jsem tady kousek vynechal. Dobrý. No, ale koho jsme tam tlačili vzadu? Ne, nevadí, já dávám pozor. Pohodě. Já tam prdnul reverse, ani jsem se neotočil, jo, takže... Ty to unul, pohodě. Jo, Mára to píše, no, že to vím, no, že to psal už minule, že tam žádná z těch hlavních značek nebude, no, takže to bude na prd. Ne, jako pohřbili to. To udělali strašnou chybu na to, že to už má takovou letitou tradici. Tak nepřefoukne to, no, to daleko. Hele, Kačka píše, teda to je na hovno, jen se trochu spletu a jsem venku. Kam přišla, Kačko? Taky Pavle, jeď furt 10. Jo, jedu. Jo. Já jedu 9, Peťa nestíhá 10. No počkej, tak mi to má říct, já jedu mal. Jsi to dělá srandu. Jo, počkej. Čím se to dává? Peťa je před náma, protože já za chvíli dojedu, já se běžím na druhou stranu. No, tak mám 10, jo, teď. Taky. Ranta píše 26 palců, děkujeme moc. Hovno, napsat můžeš, za to tě nevyhodí. No, a když napíšeš můžeš, velký písmenka, ale nesmíš napsat kapslokem. Ježiši. Nesmíš napsat kapslokem, no. Nesmí to být velký hovno. Nesmí to být velký hovno. Tak jo, tak to jo, potom. Podívej se na Depardiera, kam ve filmu hlásil. Jo, Ruby. Přesně. Hovno. Dávali teďka o víkendu, no. Fakt? Neviděl, ani nepamatuju. Jasné to. Tak tady máme Péťu a dva odvozce. No. Já teď přemýšlím, jak to bude, když jedeme teda na dva teďko, jestli to budeme stíhat. Odvozově, jestli se nakonec já nebudu muset mastit pro traktor. Tak vidím. Petr Husek, jsem tu krásnej, voňavej a nadržený. Když tak trošku zvolníme, protože už takhle to ženeme tu mašinu naplno, ale dusí se to. Vidíš, klíč. No to je tedy vět. Mára píše, mladej se učí pro agrotech a byl taky nasraný. No, jasně. No jo, kde jsou ty doby, když jsme tam jezdívali a bylo to narvaný všechno, no. No, Peťo, před covidem to bývalo tak, jak ty říkáš. Všecko obsazený, všude no. Hromada stánků, nepřeberné množství techniky, veškeré, od všech značek. Jo. A jako prostě dneska není nic. To je, jako, je to ale špatný. On to je takový celkový trend toho výstavnictví, když to sleduje žití ty autosalony a to, to je taky všechno. Jo, mrtvý. Motorky taky v Praze stály za hovno, prostě, tam nikdo nebyl. To je prostě v hajzlu. Teď v Brně to bylo trochu lepší letos, ale
Taky tam nebyli to úplně všichni. Co ti to nějak zlobí? Ne, já si chcel najít trošku blíž a nevidím tu texturu, víš? A? No. Nevidí tvůj prout. Kačka reaguje na Petra, jsem krásný, u něm je nadržený. Katka, Petře, tak použij ruce. A použil už jí sebe mejt určitě. Tomáš S, ještě není 21.00, že? Ne, ještě 10 minut. Ne. To už se v podstatě nikdy nedozvíme, co měla Míra Schreiber k jídlu, páč. Chodí spát půl devátý. Valíme? A jo, to bylo. Krásný, krásný. Je tohle to jiné Jaguar, tohle je 695, tak tam to je 880 a tohle je 695, takže starší model. Tak, k jakomu mám jet? Já mám, tohle, já mám paťáčka. Jeď trošku ode mě, tlačíš mě do pole. Jo, bych to až řekal. Jeď Kondrovi, protože paťáček teď začal. Jo. 54%. Tak koukám, že Pavlik už má půlku. Já se vám kouknu na mapu. Tak to, že já mám vyplej ten... inspektor, nebo vy máte inspektora, vidíte? Jo, vidíme. Aha, já ne? Katka, já jsem krásná, voněvá a klidná. To zůstaň v klidu hlavně. Jsi do blbě, ale kde? No to je to. Na druhé straně. Jedeš dobře. Jedeš přece proti směrem, ale pojď. Já vím, já jsem myslel, že na něj trefím, ale on už to asi objel celý jednou. Že? Nebo jde za Peťou. Tady za chviličku uvidíš Paťáčka proti sobě a Ondra jde za nima. Bude srátka. Dejvík. Jíra, uf. Nevej, to je taková nabídka. No to jo, teda. Já jsem tady zakličkoval z toho. Musíš počkat, až se Kačenka uzdraví. Marek, za ten pronájem se jim to nevyplatí. Hafo to zdražili, je lepší to fakt dělat po polích, tam to aspoň vidíš. No jo, Marku, to je pravda. Jo, je to tak? Marku, oni, Marku, chtěli za metr výstavní plochy až 16 000. Co na hlavu, nebo co? Blbost, to tam nikdo nebude vystavovat. To ten, co máš ty, Peťo, ten Jaguar, to je jak dětská hračka, to má vzadu tu konstrukci, jak tlačíš ty děti před sebou s tím. Rukojeď, víš takovou? Jo. Podrážedlo, nebo jak se to jmenuje, ne? Podrážedlo, jo. Tady to je nějaký... Zoubek takovej tady, víš? Zoubek, no, je tady jako nějaký zoubek. Jo, to srovnáme. Myslíš, že tady Ondra takhle klíčkoval? Ne. Je to možný, ale nepravděpodobný. Nebo dostal vodíčko. Jo, to se někdo na něj mačkal tam. Jo, to jsou ty savey, co tady mám každých 30 sekund. Tak to neukládej tak často. Ty havrani se tady motají. Tak, koukám, že Vojta, jestli je to Vojta, teda bude za chviličku na BGAčku, za ním v závěsu hned Pavlik. Ale teďka bude akvabela výměna, jestli se chceš podívat. No to asi nestíhnu za tam, ale... Chci skočit pájově. Ale nemůžu zajízdy skočit. Jo, já jsem vzadu, a to asi by mělo rovnou skočit do toho. Kolik má pár? 97, už to vidím. 8. Díkej! Věřím! 99, uf. Ne. Jsem tady, výměna. Vidím, už vidím, tak... jak to fouká do tebe. No, vidíš. Jo, ty jsi odpřát ten vlek, jo, tak dobrý. No, jako je pravda, že oni pak strašně dlouho čekali, že jo. Takže já jsem byl jako dva tyhle na Bulgy. A to se bude stíhat. Už to máš vedle?
Ale mě přejedou, chápeš to? Tak si dáme trošku nižší tu. Jo, tak když tak to, že nemá Pavlik pasažéra? Tam není. Jo, aha, to je jenom v těch nových. Jo, jo. Pavlik jezdil po mně. Protekční, ty mají zase samozřejmě lepší výbavu, že jo? Jo, tak no je tohle starý. My jsme mazáci, ne? My jsme mazáci, tak jo. My jsme postoupili. Jo, takhle. Pája dostal po mně, že ho zjedil. Jo, ty máš, Pavle, štěstí, že tady nemáme na tomhle tý mapě bavlnu. Jinak by ti paťáček hned poslala bavlnu. Jo. Já jsem si ji pěkně všude odřel. Ty brďo, no. Kamže to vozíme? Jak jsme byli pro ty vleky? Jo. Horní město nebo? Lomnice. Nový město a Lomnice. Kolem 12 to vem, Pavliku. 12, 9, 7 dolů. No, mezi polema se dá. Tam, no. Tak on teď začal, ale paťáček už byl asi plnej, ne? Kde ho máme? Jo, 61%, ne, to je dobrý. Ještě ne. Kačka píše, že si to začalo sekat, sakryš. Murfas dorazil, nazdar plantážnici. Murfasi, vítej. Čau, Murfasi. Čau, čau. Máme tady ještě toho Andra, nebo už zdrhnul? Jinak jsem koukal, že dneska streamuje s náma Kropítko Hnojítko. Aby ti jazyk zdřevěnil. No teď já jsem to právě neřekl, já mohl jsem to říct úplně jinak, jo, ale neřekl jsem to. Ještě mě napadlo Vorátko a Vláčítko. Hele, naši starý fanoušci vědí, kdo to je, to stačí. Franta do 38 sledujících, 29 lajků, děkujem, děkujem. Díky. Jo, děkujeme, děkujeme. Jmen. Tak tady je ten druhý Jaguar, to je ta 880, to má taky to vodítko ze zadu, dětský. To je, tam něco na tom je, ne, vzadu. Tam se asi zahákává ten, ten, ne? Ten komín. Ten komín. Tam máš, když tam se, no, když složíš tu roveru, tak se tam vlastně o to, jakoby opře a zajistí se tam. A ty movitější tam mají ještě couvací kameru. Mm-hmm. Tak to on rád tady potřebuje. Tady tam má zrcátko, jak si, nevím, tam ztrácí smysl a mě nic nevidí. Mám tam tu rovnu. Mm-hmm. Který zapřihuješ v originále. No, já vím, já vím. No, no. Ano. Že to nejde vyložit, Safra? Hadice. Mám. Ježíš, Mára píše, že to chtějí přetáhnout do Práglu, tu výstavu. Tak Pražákům je to jedno, ty budou nadšený, ať vidí jakýkoliv traktor, tady to byla mé atrakce. Když přijeli stávku a traktory do Prahy, tak Pražáci stáli u silnic a mávali vlaječka, mahol jak na prvního máje. No. Pro nás to byla přehlídka tady, staru, takže oni vůbec nepoznají, že tam něco známý značky, ale když tam nějaký traktory budou, že? Oni tam dají tři slepice do ohrádky, jednu ovečku a tady u nás češení. Tady u nás je takový malý soukromník, to už dávno není jezera nebo něco, prostě malý soukromníček a ten má teda tři modrý New Hollandy. Na takovou tu klasickou malou střížku, bývalo to snad už v 19. Taková ta malá střížka, co jste si mohli umístit někam k polím. Asi na tři nebo na čtyři zemědělský stroje to bylo. Takový jde přístřešek tady má, má to tam pod tím zaparkovaný. Je někdo za mnou? Ne. 94%, 5. Tak zastavím, když tak. Michal Plechinger taky píše, že se mu to seká. To je nemilé. To je divný. Ale mně to jede normálně ten výstup. Já to mám tady vedle. Já taky no, na tabletu to jede v pohodě. Jo, já taky no. Jurko, kdy dáváte vlákno na pole? Před... Tak já si pojedu, Peťo, já mám 90. Jo, jeď, jasný. Jurko se ptá, kdy dáváme vápno na pole, jestli před nebo po sazení. Před. Ježe před. To bylo Ondro. Orba, vápno, kultivace. Ty? Tak. Jo. Přesně. Michal, kouknu se později nebo na záznam, mějte se pá. Měj se, Michale, díky, že jsi došel. Jo.
Večer dobrou. Já teda se chvíli svezu s paťáčkem. Někoho potkáme, tak já přeskočím zase jak blecha. Nás čeká ještě přihnojování znova. Tý 16. No tady no, taky vlastně ta kukuřice ještě. Zosejt, to se pak bude, plečkovat. My tady orbu dělat nebudem, tady rovnou napereme kukuřici. Naperem to hnedka napřímo. Jo, možná předjedeš Péťu teďka. Nepředjedeš, tady už si řídí Vojta. Péťa si tě ještě tak veme a pojedem pomalej se teda asi no. Takhle se aspoň dojedem a pojedem pomalej. Jo, tak dáme třeba, no, nevím, 8. 8, bude stačit. Jde stát. Tak Tomáš S. se dočkal, 9. hodina, obě ty trnicují prejt. První večeře jitrnice, druhá večeře klobáska a ostřice. A třetí večeře sushi? Prosím, kolikrát to večeříte? Jinak Pavlík tam to hlásil na zdraví, takže na zdraví. No tak já si překážím, ne? Já vám uhnu. Vojta prej už jede někde. Jo, v pohodě. Tak půjdem těch 8 teda. Já jsem tady čučel vedle, víš, tak jsem si vůbec nevšiml, že už jedete. Dobrý, tak až se to... Když se rovnáme, tak pojedem 8. Lubo nám už dorazil, ahoj, ona je dneska středa. Ano, vítej Lubo. Já bych tady nesejmul. Ahoj Lubo. Já jsem bez večeře, já jsem si dal pátkem. Pátkem si dal. Ale já jsem taky nevečeřil, jo. Díky vám teda asi zhubnu. Koupá, jo. Koupit. A když zaťukáš tou žící na to topení, tak třeba to tentokrát vyjde. Nevím. No. Když zaťukáš lžící na topení, tak se zbudí malej, takže bych to není. To ten, ten se nezbudí, ten ještě ten nespí. Je tady nahoře. Ten ještě nespí. Jo, to je fakt, ten ještě nespí, ale přijde. No vidíš, Kačka píše, Tomáši, a čtyřka záchod. Čtvrtej chod. Jitrnice, jitrnice, klobása, hořčice a sushi. No to je peklo. Kdo to jede? Tady ke mně, jedu 8, jo? Jedu 8, jestli to teda jede. Ten traktor umí jet takhle. Vojtin s kameramanem. Jo, o jo, to je dvojka. Jestli to ani není moc pomalý. Jsem se musel zout i. No, já se ani nedivím. No, ale má to stejně nějaký špinavý ten traktor, ne? Mohl by si to někdy umej. No, ale to jeli na pole čistý, jo? To má takový hezký špinění tady. Ono pršelo, veď, včera. Aha, tak to jo. Ona byla vdova, vdova byla. Jo. Vatý strach konice. Lubo, já jsem mal na večeru domácí klobásu, ale domácí. Mhm. Jsem měl domácí vepřovku. Mhm. No tak, nemluvte o jídle. Tak. Taky 9 hodin. Jo, nemluvte o jídle, paťáček ne. No, mě to nevadí. A právě bych chtěl toho burgera ze včerejka. Ještě ho trávíš, jo? Jo, to mám vybráno, že jo? Jak to zvedlo hned vlnu nevole, jak jste tam dali fotku a všichni hrát, jo, a na streamu mluvíš o dietě a pak tohle veď. Jo, přesně. Ty to mi asi neřeklo, že nejím to, že jo, já jsem jako... Jo, ale si říkal, že nejím burgera, že? Dopředu, jo, dopředu, Pavlíku. Dieta není o tom, že hladovíš. Dieta, dieta je o tom, že máš jít pravidelně. Ondro, zůstaň tam, to, máš tady Pavlíka. Já to už vidím, už vidím. A jo. A tohle to je kvalitní to burger, to je v kámoště, ten má hovězdí. Bílkoviny. Prostě, bílkoviny. No, burger je kámo. A jo. Čau, paťáčku. Čau. Byl dobrý, ne, Jendo, burger. Byl výborný. No, tak. Tak odkaz na mlýho Peťu, Jíra, dostal si 2 hubany, tak nebreč. To je pravda. Dva hubany od Kačky a Sára, počkej, Sára vlastně začátku jenom napsala ahoj a pak zmizla. Teď mi to došlo. Mára, já domácí držkovou, jako od manželky nebo fakt držkovku? Počkej, kam tě to mám hodit, to je jedno. Jo, došel jsem pozdě z hospody, takže jasně domácí držkovou. Takže varianta A. Ano, chápu. Pojď ne. Netlaď se na mě tak. Už zase Tomáši začínáš. A čo ananás na pizzu? Zase... Nepatří. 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 Kačka měla k obědu zbytek pečeného kuřete.
A prášky. Jo, a prášky. Martin Lipš, zdravím všechny pohodáře a pohodářky. Martias, vítej, vítej. Ahoj. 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 Ludmilka taky urazila, hezký večer. Odjíždím na výlet ráno rovnou do práce. Ludmilko. Ahoj, Ludmilko. Ahoj. Hádám, že nejdeš do knihovny, Ludmilko. Byla asi přespávačka polužáka. Umožně. Lubo, Tomáši, hele, politiku do toho netaj. Co má společného a nás s politikou? Tak. Kačka trošku závistivě přeje hezký večer Ludmilce, páčí úplně jasný kamere. Jako nám všem tady. Tak, dobrou noc, mazej. To znělo jako Vítek. Dobrou noc. Tak já teda jdu, no. Co tva přišel k dědovi do pokoje, vej, tak primazej. No, dědovi si kombaj. Tak může to Vítek bude těchto, jo? Tak jež. To nebude tak rychlý. Dobrou. Tak ty bys šel spát, když vidíš, že děda jezdí traktor. Jo, no, přesně, hele. Ty vole, to mě nedostali do postele ani smykem. Přesně, ještě na řezačce, tak ty vole, to vůbec. Ranta, já měl k obědu španělskýho ptáčka z rejží a na večeři jsem měl šunkafleky. Šunkafleky? Šunkafleky. Tak se lehký kuchař a pak udělal akorát šunkafleky. Šunkafleky bych teda nebral, ale ty to ptáka španěláka bych si dal. Jo, to je klasika. Jo, i španěla v bojí za rejžo. Já v obojí, fakt fleky jako, šunku ne jako těstoviny, no. Fakt fleky. Jo. Víra, Franto, ty jsi snad bratanec Schreiberů, ne? Je? Co jsme tady řešili, Franta má dyslexii nebo dysgrafii, dyslexii mám pocit. Dyslexii. Dysgrafie je, když krábeš. Franta má na to papír, na rozdíl od Míry. A já myslím, že Schreiber říkal, že dyslexii. Ale Schreiber je všechno možný, jenom ne dyslexik. To je fakt. Teď toho nevolej mu, prosím tě, on je ho spát. Ne. Asi. A taky. Už jsem to vytáčel, no ale... To tady byly dneska jiný experti, do který tady mydlili, viděl jsi to kdyby. Kam, Pájo, že jsi našel cestu, jo? Jo. Pájo, ty máš polujezdce? Asi ne, sedačku ti nemám. Nemá. Má to starý. Ne, já myslím ty kačku. Já myslel Káčka. Jo, Páje. To nevím, či byl Česku z toho. Tak říkáš Pájo? Čau. Já jsem si dokonce jo, má. Dronik. Jo, pro mě. Má ten Outgefert, ne? Já myslím, že tady jezdila ta, ne? Outgefert. Nemá, nejde. Jo, počkej, on je Liana vlastně. On je, no Mates má teda. Mates má, jo. Nemá. Já myslím, že jenom Iveta. Nemá. Jo, Iveta, promiň, ty jsi jel se mnou v Ivetě jako Roxana, nebo co to bylo. Tak mě musíš jako přesvědčit, abys vzal Ivetu. Ty najíždíš, ty vole, blbe, jeden. A když má píl, tak vole, blb. Já jsem si dal pozor. Ne, tady jel nějaký Peugeot, vole, kombik bílej. Tam se to mě vidí. Lubo, já už tady nebude v první řadě rozprávkár. Jo. Jasně. Tak komu se mám řadit, kuci? Kdo tam to bude? Asi... Vojta bude první, podle mě. Vojta asi Peťový. Takže za Peťu, jo? Jo. Počka, Schreiber vynalezl novou češtinu, no? To je žatečtina. Roxana byla v Ivetě, píše Lubo. Ten si to pamatuje, ale ty na to nemůže zapomenout. Přesně. To bylo jak se má v Merček, ty. Poděčku, to by to jde nějak moc rychle. Když je mazák, paťák už, no. Jak to říkám přes streamem, 500 koní a žere mu to 5 litrů. Jo, to tam mechanici dneska seštolovali, víc. Tam nový software, vole, nahranej.
A je. Čipnutý. Moulík, já zas mluvím plzeňštinou. Jo, to by Ondra mohl taky už pomalu začít. Já nejsem žádný plzeňák. Tak ale ty Plzně už si vypil. Jo. Když bylo to plzeňský smutí, se dá pít, no. Jo, jo, je to pitelný, no. Taky jo, tady mo. Sice podle všech je to patok, ale tak... Tak asi podle všech ne. Asi nerozumím pivu. Do Rumunska se mnou taky jezdí Plzeň. Jo, jo. Romča Rozel, pěkný večer na pohodě, ještě raz všetko nejlepší, paťáčku, 26 byla kilometrů na mašině. Díky, Romčo. Ahoj, Romčo. Ahoj, Romčo. Vítej, Romčo. Hej, hej. Jo, dobrý. Lubo, Plzeň jako pivo je podle mě dobré. Au. Sorry, to byl 500 milisekund, nebo kolik to tam bylo? Jo, to bylo těch 500 koní. Těch 500 koní, jo. Vidíš, tak teď jste se vrátili nějak rychlejc. Jo, oni kluci zpomalili taky. Jo, jasně, jsme se dohodli. Jo, já jsem se tady posadil na břicho. Kolik to máš teda? Plný vole? Teďka fokáme vlek. Jo, dobrý. A já jsem tam zase neskočil už. Lubo, Franta zaskakoval, když tady nebyl, tak první hodinu hlásil za tebe. On ti vždycky nahrazuje, když tu nejseš. Romče, ahoj, traktoristi. Jo, dobrý. 8. Už máš kávu 8. V hrníčku, Romčo? No jo, fotky s merchem, přibyl nový obrázek, už je to tam. Podívej, borovička a naše herníčky. Se musím zapnout už si školku. Děkuji. Ať slouží, Romčo. Tak, můžem. Já musím přeskočit teda. Co to je, ty máš no, ke mě ne. Tak to nic. Ke mě ne. Já vždycky nejsi z orientu, co to je za traktor. Jiro píše 37 čumitelů a Franta předtím psal 41. 31, no, Lubo už psal 39 a Jira už píše 37. Tam, aha, takhle jako. 35, no, už to odchází, už to nevím. Ježíš, kam choděj? Říkám, že je ten, Ropítko Hnojítko. Aha. Promiň, no. Já myslím, že jak jsme tady mluvili o tom jídle, že dostali všichni hlata všichni do ledničky. No, tak... Takhle to je lepší, člověče, jak jste pohromadě všichni, tak jednak tady mám spoustu záběrů a jednak můžu přebíhat. No, ale tady mám spoustu milisekund potom. Jurka píše, fotbal začal, Liga majstrů. To taky, no. To by nám Vojta hlásil, ne? To nemluví. Proč já si mutl? Jo, aha, tak proto, tyhle vidle. Druhou řezačku nemáte takovou jistou? Ne, jedno je 880, to má tamhle Ondra vepředu. A tohle je, co to je, 695. Tohle je starší model. Tady to udělá stejnou práci. Záběr mají stejný, no. Ale bylo tohle, prachy se potřebovali odepsat na daně, tak jsme vzdali to, co bylo. Jo, ono pak účetní remca, že to vypadá divně, když ty položky jsou tam dvě stejný, tak jsme koupili každou jinou. Víš, ona jak je starší ročník, tak jako kdo by si koupil dvě stejný auta, že jo, tak jsme koupili schválně dvě stejný řezačky. Jako ta účetně starší ročník? No to nedělá Jirenka účetnictví, neblázni, to mi nezvládla.
No tak to já vím, ona dělá hovno, teda nic, ano. To je jenom asistentka. Ale porádně nevím koho. V kanclu ještě nic neudělala, tak nevím, komu asistuje. Je paťáčka. No, kdyby jen baťáčka. No, je to asistentka ředitele, takže i ten ředitel dělá hovno teda, tak v tom případě. Počkej, já zrovna jdu na kontrolní den, počkej, já jsem zaparkoval fichtla a jdu se podívat. To je překvapení, co by tak asi mohla dělat, kolik je? Půl desátý. Pan ředitel jde na kontrolu, jo, takže na zdraví, dámy a pánové. Podívej, no. To co dělá, sedí a je na telefonu. No. Nech ty dělá. Ne, TikTok jede, že jo, samozřejmě. Jo, proto tam furt dáváš, ty šorty. To tam dává Jirenka. Jo, je takhle. Takhle. Jo, ale tak to je dobrý, to jakoby platíš za reprezentaci, že jo, tak aspoň něco. Tak aspoň něco dělá. Na zdraví prajem všetkým, píše Romča. I tobě, Romčo. Jo, děkujem. Ne, taky, díky. Předpokládám, že to je teda na zdraví z našich hrničků. Moulík, tuto je RV jako dominátor, když to má je kabinu z dominátoru. Nechápu, tuto je RV jako dominátor, když to má kabinu jako dominátor. Dominátor je kombajny. Rok výroby, no. JRV, rok výroby, ježišmarja, no. Už je pátek. Ne, to je prvé středa. Ale nějaká divná středa, já jsem taky mimo trošku. Martin Grečí píše spoustu fotek, Lorde, dělat. Kdo, jako Jiřinka má dělat spoustu fotek, teda Jiřinka, Jirenka. Lubo sedí a je na telefoně a predseda přišel odzadu, aby jí mohl ledit do výstřihu. Ne, to já jsem chtěl vidět, co má na tom displeji, víš, aby se zase nevymlouvala, že zrovna něco objednává. No jo, no, ale přitom to očičko prostě, jakoby, to nikdo nemůže nic říct. Takhle důvěřuji, ale prověřu, že jo, to je jasný. Jasně. Co by tam měla nějaký naše data citlivý? Ve výstřihu, no. Kam jenom by to schovala, vej? No. Ondro 99. Tak stop. Tam budete mít akvabely. No, je to daleko. Takže vynáší ty faktury složený full percent, jo? Jo. Hej, nie na dobrou výhovorku, predseda. Ale v tom jsem dobrý. Jíra píše čau Romeo. Přesně, Kačko. Lubo, co bys z toho měl? Co bych z toho měl? Přesně. Já mám doma jeden výstřih, tam jsem ztracený úplně. Na jiný mě potřebu koukat. Jíro, v podstatě za 14 dní budeme mít s paní 15 let od svatby. Gratuluje. A není dne, kdybych se do toho výstřihu nepodíval. I po těch 15 letech. Jaj. Ty vole, to je na metal. To už je, ne? Děkuji, Jiro. Slyšíš mě? Podívej se, prosím tě, na to moje rally, jak jsi chtěl vidět výsledky, jo? Jsem tam někde asi 250, že 600, tak... Pěkně. Romča, z hrnčíku píč borovičku ozaj, Lorde, to by mi Maruška mala nerva. Decentně, štamprdlíka. Štamprdlíka, jasně. Tak já jsem myslel, že si tam dáte ty věci jako. No čo chceš, jo, metal? Já už jsem dostal Lubo metal. Ale kde to propálíme takhle, jak je to zase týbe, jo, asi jo, ne? Jo, to vem na tu dílku, takhle ne, asi budeme zjet. Jo, můžem. Jeď první, já to moc nevidím, tak... To propále tak, aby ti někdo to pobral, že jo? Tak já jsem tady, ale nevím, jestli to dám, asi to dám celý, já jsem prázdnej. To za tebou nemá. A to dá i Pavel. Počkej, já jsem vlastně, no. Já jsem za Peťou. Já ti musím jít za zadkem, že?
Moulík, zdravím zpátky všechny na chatu, kdo mě zdravil, ale radši mě neoznačujte zpátky, abyste nedostali ban. Přes jsi kapsu. Chceš se nalepit na to se nebere. No tak wait so way a já tam pojedu, mě to házím. Jo, tak já tam nechám najet. Ne. Honzíka. Čekám, až wait so way. Lubo, a já jsem ženatý a vždy jen čekám, kdy se žena ukáže s výstrihom. Ženatý jsem 12 roku. Gratulace, Lubo. No jo. Jira, 250, to se chlubíš? Jo. Nebo jak to mám brát? No ty jsi ale šikula, Petříku. Ale si z tebe dělá Jira srandu, Peťo. Jo, dělá si ze mě srandu, přesně. Tomáš S. se loučí, dobrou noc, měj se, Tome, díky, že zašel. Dobrou, Tome. A já jsem se tak snažil a Jirovi to stejně nestačí. Ty jsi někdy slyšel, aby Jirovi něco stačilo? Tak on to myslí dobře. Takhle bych, rozumím, mě stačilo klidně, kdybych viděl někde 650. A tak já jsem se aspoň snažil. Tak Kačka píše, Lubo, a to chodí za Halena. Právě, že nie. Jo takhle, že taky po každý čeká, když přijde, jasně. To tam nahoře píše Martin Krejčík, že když za 3 hodiny dáte jenom 2 fotky, nevím. Jo, jako ze streamu, jo? Jako, že chceš víc fotek, nebo co? Já nevím, vůbec, tak mi to teďka ne to. Chci říct předseda, fotí jako dívej. Jo. A jo, za mnou, když tak jo, jeď. Ty půjdeš kam? No dopředu, pojedu potom. Dobrá. Jo, jo, Jiro, je to přesně tak, jak píšeš, že mě hecuješ, abych se zlepšoval, jinak to... Já až dobře. Co to seklo, nebo co to bylo? Fejk. Jo. Já jsem se zrovna... Jsem se zrovna otáčel a ne, jako točil zpátky dopředu. A teď prostě jsem tlačil od druhu, jo. Jo, myslím, to seká furt, to je zas. Ne, tohle bylo 7 sejk. Jo, tohle bylo. Mně to jde krásně. Ty nic neříkej, Paťáčku, vůbec prosím tě nereaguj na nějaký internetový připojení, ty vždycky prosím tě, jsem mutni. Provokatér. To tady byl minule ještě jeden takový lepší, vole, který napsal, že má 2 giga. Já jsem neviděl, kde jsou. Musíme zprava jezdit. Já vím, tam si to neuvědomil. V podstatě je to kvůli mě, takže jako je blbý, že jsem si to neuvědomil. Nevadí, píšu si. No, já vím. Já už jsem na to zvykl. Honziku, já tě v tom nenechám, já to mám taky zprava. Ano. Počkej, tak... Klidně, jeď, já jsem za tebou. Já vám tady trošku, teďka dělám guláš, co? Ty mají zase s Ondrou, no. Jo, teď se nemám kam mrknout. Jo, vyjde ti to takhle, když tady uhnu. Jo, to bude super. A mám tam autopilota a... Ty dáváš autopilota, jo, ne, Jira píše, ale já tě hecuju, aby si se zlepšil. Jo, přesně, já jsem to čet, má pravdu. Pojď Pavel, pojď se připravit, 93. Dám ti stafetu. Romča, pošťáku, čo je ze Sinkovom? Nějak stichli. A? Mám pocit, že ve středu měl Momentland, ne? Nebo ve středu v pátek, nebo kdy? Není to tak dlouho. Má asi odpolední Míra. Netuším, já teda určitě ne. Možná Jíra bude vědět. Ale on teď chodí spíš ven za ženskýma, než aby... Vyserálo no, to. Já se Jiru nedivím, hele, když
No to začalo jaro, rozumíš, po té zimě tečka, to musí ukořistit. Tečka, ale v těch teplotách, ale to bylo, si myslím... Bylo na co koukat. Tak bylo na co koukat, no, po té zimě určitě, okay. Ale to je hnedka úplně jiný. Jo, jo. Po Něvradech mě bolelo za krkem, ty vole. Jo, mě bolí za krkem všude, jako když jedeš. A ty máš ještě výhled z těch střech, to je jasný. No. To už je asi moc vysoké výhledy. Přesně, jo. Jo. Ahoj. Peťo, guláš ani nespomínaj mi, jsem přežratý. Kačka píše no nádhera, to je, jestli to je reakce na to, že je na co koukat. Jo. Si představuji tu kačku, jak z toho umije toho filmu. Myslíme ty rozkvetlý stromy a tak. Tak, že jo. Jo, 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 jo. Jo, jasně, no. Jo. Všechno v rozpupu. Jo, to přesně, ty pupeny, všechno to popravdu. Jo, hlavně ty pupeny, veď. Jo, ty pupeny, jo. Jíra, já jsem tiskový mluvčí, a jak říkají chlapi, všude babi, trika, bez podprd, a já budu čučet doma, ne? Jo, jo, přesně, Jíra. Tak to vlastně máme vůbec kliku, že Jíra dneska vrazil, to je čest. Tak ono se dneska ochladilo, víš? Jo, no, jo. No. Tak ale zase ty bez podprd, to by bylo dneska dobrý, ne, když se ochladilo. No. Dneska asi nasadili nějaký svetírky, ne? Já šel taky normálně dneska v kraťasích a v tričku a v práci taky říkali, koukám, že tobě začalo prostě už jaro, tak si prostě nahodil kraťasy a tričko a už je ti jedno, že dneska je 12 stupňů. Je 12, u nás bylo 6, ty vole. U nás bylo taky 6. To jste měl hezký teda. Já ani nevím. A příští týden má mrznout. To. Nás jeden, ale? Jo. Jo. Lubo píše, že ho nevidíš. Mám já na fose 19 samozřejmě, píše Lubo. Mm-hmm. Romča píše, že u nich na Slovensku 16. Tak to je jo, jo, teď, Romčo, neprovokuj, prosím tě. Jo, tak já jsem byl v pondělí tadyhle dole u Sence, vám bylo 27. Jo, tak... A ráno jsem vstával, nevím, po 7 hodině bylo 16 stupňů. Kačka píše, rozkvetlý stromy, to určitě pánové. No, popadka, no. Popadka. Jina, 6? No na Sibiři a na Aljašce, jo, ale u nás to šlo. Jak to byla ta písnička, rozvíjej si poupátku, nejkrásnější z květu? Ano. Jen do, vemem to doleva, jo, ať se nám líp otáčí. Co? Ať jezdíš pěkně zvenku, je nemusí zastavovat. Včera 25 stupňů bylo u nich. Já mám pocit, že jsem viděl včera u mámy dokonce 29 na teploměru. Jo, teďka bylo vedro jako prase, to bylo. Jo, jo. Urvost si tamhle hodili rauch pauzu, koukám na kraji. Ono už, jak je ten průsek, vej, tak už není potřeba jezdit, protože ta vzdálenost už je krátká, nej, to je pohoda. Máme toho inspektora chytrýho. Tak jestli... Oh, tady. Denis Matocha, zdravím všechny kluky z farmy Pohoda a všechny na chatu. Jak se dneska máte? Denisi, vítej. Ahoj, Denisi. Napojím. Čau. No je ta Tatra je bez jedna i bez toho vleku. Hmm. Kolik už tam má? 21 tisíc. Počkej, já jsem si tam dal lehle, pardon. Tak stále 34 sledujících. Ajajajajajajaj, sorry. Romče, jdem na bílou smrť, mám dobrou chuť, Romčo. Dobrou chuť? Jak si chutná? Já panáčka Borovičky dostal hlad z toho. Kačka, u mě nedávno bylo 38. Stupňů nebo centimetrů? Počkej, 38 centimetrů? Tak Kačka to píše se smajlíkem. Počkej jako. To už hraničí se zvířátkama, vole. Ne, to už hraničí s tím správničkama. Nebuď rasista, jo, Ondro.
To byl nějaký kamoš z Ugandy, ne? To, že bydlej v Africe, neznamená, že jsou zvířatka. Jak byla ta fotka, ne? Prodám tu Arega, vole. To jsem asi neviděl, naštěstí. Jsi neviděl? Byl inzerát, ne? Prodám tu Arega, z toho rozklik, vole, a tam byl borec z Afriky, vole. Jo. To ti kde posílá takové fotky, jo? Hezký. No ne, někde mi to přišlo, že jako nějaký asi sranda, že? Jo, teplota, píše Kačka, tak to je v pořádku. No to není v pořádku. Na zdraví. To už je jako... To už ne, no. Ale Lubo, jako správný právník, ne? To nie, ona byla chorá, mala teploty 38. No právě. Na zdraví kouzo svého, no, no, už je půl desátý. Já tu flasku tý vody snad vypiju celou. To měl ďábel, no. No spíš, aby mi nezrezly drubky. Si může rovnou jet, co mi to furt bere. Oni to jak hrajou. Na dvě branky a s jedním míčem. Myslíš? A je jich tam 22 a oni si za kulatým nesmyslem. Já už to asi nedám dokonce, jak můžete klidně někdo přijet na mě. Ale to je, jak kdyby si doma do něj střelil. Jak jsi to dořek, tak Kačko vystřelil z té meze. Už je za tebou. Denis, co jste dneska dělali, chlapi, při dnešních teplotách? Mrzli. To není dobrý. Jsem to řekl, že to není dobrý. Teďka koukám, budeme to hrnout rovnou tady a ne až na jámě, dobře. Pavliku, máš tam vůbec nějakou práci na té jámě? Kurva, drifteři. Já se tam jdu podívat za ním, protože tohle nechci ani vidět, co se tady děje. Takhle ze zadu a v obráci. No. To já, ona dělala. To dáme si trošku víc. Jo. Já jsem tě chtěl jenom, ať nejdu tolik pozadu, víš? Tyve, Pavlík tady má taky rauch pauzu. Mám 9, jo? Jo. Nebo jestli půjdem na 10, Ondro? Já nevím, můžem, mě to jedno, řekněte teďka si. Teďka zase tady postávají, víš, jak taky zkusím. Jo, takhle, no, tak jo, tak jo, tak je to nebože. Jo, jo, i ta tady trošku říčí, tak to trošku popostrčím. To je krásná jména, hele. Pavlíku? No. Jo, tady to fouká hezky do těch. Kocíka. Jo. Asi doplňoval asi i druhý begáčko, veď? Ne, to druhý jsem nedělal. Okay. Aha. Je to sem, zase. Jo, to je rafinérka. Nic. Jíra se ptá, Katko, a co 51? A Lubo na to, to je čo, rokou? Asi hej. Ale tak jakoby, pokud to je teplota, tak to už jsi mrtvej. Ne, to asi Jíra myslí rokou, že jo. Jírovi je 51, ne? Nebo? Jo takhle, no tak to jo. V případě pořádku, no. Jdem, ale tak mu bude uspávat děcka. Když se to tady takhle techtlí. Jez god, proč mi to tam tempomat vždycky nedá poprvé zapnout? Je to taky někdy zlobí. Taky někdy zlobí, no. Já jsem ho zase nemohl vypnout před chvíli. Mě mi nevadilo, že jsi vstoupil. Ale se jedna KG, no to nevím teda. Jurko, ne roku, ale kilo, no to určitě má víc jída, než 51 kilo. Mám 91%. Mám 100 kilo. A nikdo za tebou není? Zatím nikoho za sebou nevidím.
Možná to bylo... To je nakonec, v klidu. Ne, možná to bylo čistý o 51. Takhle, to je to pak nebo mám jet? Teď to píše jet. Vidíš, a já když se ho zeptám, jak hrajou ten fotbal, tak mi odpoví. Si to nechce komentovat. Tak to je asi tragický. Asi. No comment. Katka, to už je moc opotřebovaný. Počkej, teď ti najíra. No počkej, ale 50 jenom čistýho to... Podívej, Paťáček teprve začíná rozpívat. Jo, ale... Už mu konečně hrubný hlas. Promiň, Paťáčku. On za to jsi neměl, fakt, to byl blbý. Dneska jste tady napisat, vole. My se to nezjistilo, řídíme. Jo, tady o kamaráda zakopneš. Hm. To spláchne na zámečku, nebo... Jo. Na zámečku. Nalezem si do sklípku a... Paťáčku, vrátíme se tady pro ten Sansaur, jo? Dobře. Protože už nám to vyjde dokonce, Ondra už bude zase dělat průsek. Tak Marcel Dvořák píše, já dal poločas, Madrid, Dortmund 2-0. To nezní jako Liga mistrů. To je do Liga mistrů, no. O, jsem tě tam natlačil? Pojdem. Já chci nějak přibrzdit. Tady fouká vítr, prach se zvedal. To by taky, to asi ty, jak tady jezdíš rychle vlastně. Jo, to jde od těch kol, no. No, tady musím najet. No jo, už ti tady dělám prostor. Aj. Dobrý. No. Už jsem to zase viděl tady někde. Převrátit jinou skalu. Když někde ležíš na boku, tak to musíš hlásit, jo? Aby se všichni přišli včas podívat. Jasně. A pomoct ti. A pomoct ti, ano. Jo, je mi to jasný, jo. Jo, tak já nevím. Ale zase mi nejde pro to AVDčko. Jo, už jo. Já jsem tam měl ještě 8 zase z minula. Jo, Kačka pohodě, píše, pohodě. Když je to jenom prach, tak to jde. Ty se budeš muset jít podívat na to Pardubicko, na Paťáčko, na té mašině. Jíra, hlásím, že ležím na boku. Jasný, no. Jo. Gaučing and watching TV. No, gaučing, televizing a bramburing. A těžku přibývají toho. A piving. Potom spinning. Jo. Jo. Aha. Ale pomalu, ono to je, vlastně toho je málo. Jo, ono to je takový proužek tady jenom. No, tak to tam jako pomalinku přeskakuje, ale přesně, furt to tam... Jo, máš pravdu, to je jenom takový cancour. Kačka pre Jiro, a co se bude dít? No nic, dopije to pivo, bude se vyhýsat a bude spát. Počkej, pivo ne, vlastně víno. Jíra vlastně víno. My jsme to seknou tady, no, ale to je jedno. Jo, tak já se otočím. Ale tak už tam najeď. Tak počkej, tak co vám, jo? Teď jsme tady udělali takový harakiri. Já jsem teďko šel bokem na pegáčku, že jsem málem stroloval tu výsypku. Tím volvem. Jen dojedu. Já mám přednost, ne ty? Vysvětluji to milisekundám. Já vím. To je pravda. Naložený má přednost a ten, komu se to seká neuhledatelně, to má ještě větší přednost. Ten má taky přednost. A já mám oboje dvoje teďkom. Dobře, tak v tom případě má chyba.
Týra, mám v ruce ovladač a hraju farmingy. Dlouho jsem nehrál. Já taky. A jo. Odvoz, Vojto. Jdu. Vojtišku, startuj. Už frčí. 99. Myslím, že Kačka je trošku zklamaná, že od tebe čeká trošku víc jíra. Kačka, opravdu ovladač? Počkej, mám v ruce. Mám v ruce, no pokračuje to a hraju farmingy, promiň, takže tam asi fakt bude ovladač. Takhle možná ještě kdyby ta zpráva pokračovala, mám v ruce ovladač a koukám na kluky, tak by se to dalo ještě za ten ovladač vyměnit, ale mám v ruce a hraju farmingy, to asi s tím nic neuděláme. Jedině, že by si zapnul autodrive a crossplay, pak by měl volný ruce. Jo, tak to je nějaký brutální to špinění, Vojta má ten traktor už celý nedej. To je čistí to GCBčko tam, co jede. A nevím, doprava nebo kam? Za náma. A kde vy jste? No já tady udělal pruser. Jo. Jeďte doleva. Jo, doleva, no já jsem blbě, já už jsem zapomněl, kde jsem. To tady, jsem se tady soustředil na ten ovladač a... Jo. No. Jo. Jedno, jak vám to myslím. Jo. Úplně jsem ztratil orientaci. Jo, doleva se točíme pořád. A orientaci máš správnou furt. Jo. To jsem taky chtěl říkat vůbec na pravou míru, že... Hned si s tou uvědomil, veď? Jo, hned jsem uvědomil, že jsem tam splácnul pěknou blbost, že se tam... To mě to věřím. Nebo tu pojedu asi zase do Praglu. Hezký. Dneska mi tam ten kluk, co mi jako prodával tu motorku, že jo, tenkrát, tak ten Vláďa, tak říkal, ať že sobotu mají právě nějaký mecheche jako tam a průmyslový přímo jako v Dukárně, že a pak se pojede právě nějaká ta spanilá taky, no. Jenom Dukatky, no. Hmm. Hmm. Já no, a kdo se ptá, Peťo? Peťo, ty máš jinou, samozřejmě. Já opět. Ranta, já byl dneska v Příbrami na mačkači. Pro mačkač možná to bylo. Pro mačkač. No, to jo. Mačkač. Jsem si říkal, co by teďka mačkali, víš? Co jsi si dovez, Ranto? Jdem za klokama nebo jak? Můžem takhle, no. Dokačko. Čau. Jo, oni také kluci taky jezdí, víc. Dobrý, no. Tak frčím. Je to lepší, když tam odvoz se jde jako zvenku, ne? No, je to lepší. No, když ta souvrat je taková uší, tak je to lepší tak zvenku, no. Dneska asi už v forších ty mačkače asi už nekoupíš nový, viď? Už určitě ne, Peťo. Kdo to vůbec vyrábí takovýhle stroje teďka? Ať nám Ranta napíše, co do vůbec. Všechno možný dneska, Case, John Deere. New Holland. Taky asi rum. Ale Romča píše, Maruška těž má na výběr, ale nechce, ach můj bože. Ha, ha, ha.
No i to teďka hlavně okopírovali od Amerikánců, že jo? Amerikánci ty to používají akorát, že v novější verzi, jo? Jo. To je právě od toho Casey a od toho John Deere. Oni to používá tu dvoufázovou skrzení, to mají ty McDowny. Ano. Velký lišty, viď, posečou no. Tu řepku na zeleno, ještě když to, dvoufázovou sklizeň. Boje obilí, když je mokro, že potřebují, prostě mají podmínky špatný někde, tak. Čím je to dobrý, ta dvoufázová sklizeň? Že to... No vlastně to obilí už, je... konkrétně třeba tu řepku, tak že ukončíš tu vegetačce a ona ti dozraje, protože ona už si pak, že jo, dozrává, leží, jako, jak bych to říct, že to není pravidelně, že tam máš určitý lusky už zralý a některé ještě jsou zelený, takže tam potřebuješ to. My to dělali, ne? Jsme to ukazovali. To jednou udělali na té Austrálii. No. Ale Franta píše jenom, jo, pro mačkač, no. My jsme mysleli spíš Franto jakou značku, víš? Na zdraví, dámy a pánové. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Bohušku, co bylo dneska dobrý, jo, ke streamu? Neříkej mi, že ti zase udělala Maruška chlebičky. No se to pomaličku zase vrací takový k té historii, když dříve vemeš se obilí de facto, že ho sklízelo samovazama nebo dříve i vůbec kosama. A bylo to v těch snopech a v tom to ještě dosychalo. Mělo to taky takovýho něco do sebe, no. Ano, seklo se to plácačkama, vázalo se to špagátem, ježišmarja, jste no. Bylo práce. No to ještě pamatuju tady ty zahumenkáři, že si to dělali dřív ještě. Jasně, já jako dítě pamatuju normálně, no. To se dělalo doma. Ve stodole mat pěkně a... Jo, jo. Takže to byla vlastně taky dvoufázová ta, no. Bohoušek, dneska kousek uzeného a křen. O, to taky dobrý. To jo. Bohoušek umí, jo, ty to víte. A jo. Ten umí žít. Dobrý, jde to. No, já jsem to viděl, to bylo krásný. Jdem? No. Já nevidím, víš, kdo je za mnou, já jdu zevnitř. Tak... Kačka píše kronika zemědělství. Jo, oni úplně. Jo, jsou tady pamětníci, no. Jdem doprava, nebo jak to je? Asi jo, víš. Už můžem asi, jo. Já jsem prázdnej, tak do mě co bude. To bys měla vidět, Kačko, když jsme vyrazili společně do muzea zemědělství, jak se všichni rozplývali. Jo, to znám, to si pamatuju, jo, to ty znám, jo, to jsme měli. Ty měl vidět tohle. Můžeš rovnou jet, Peť. Jo, můžu. Jo. Se nějak Pavlis, tam... si ty světla, prosím tě. Jo. To víš, já. Na co tě musíš svítit? Ale to je v pořádku, ale na poli nemusíš, pak ten zadačkář vidí hovno. Já to zapomínám, to je ten nový most s těma zrcátkama, veď? Není, tak to máš jak ne, to se ti to odráží v tom čelním skle. V PTSkách mi to dělal vždycky Vojta, když šel za mnou. Pustil dálkový a já jsem si tam připadal na diskutece v té kabině. No. Proto jsi sebou tak cukal, jo? Jo, já jsem tady nějak zaklíčkoval. Za to mohli svodidla, to bylo něco jiného. Jsem tu za svodidlo dlouho nehrál. Tak my jsme taky nehráli v sobotu bez tebe. Nějaký ATSka, jo, teď tam úplně nějak to celý nějak pozměnili prý nějak něco. No, je to jako beta, 151, no. Že jo, peč bude a je to zatím jako beta venku, no. Ale já ty bety nemám povolení, takže... Jo. Na mě to někde vyskočilo, že to někde to... Jsem bety měl 200 v akvárku. Někde to. Kačka píše, malý Peťo, ty jsi ještě mlátil obilí cepem. Ale Kačko, máš pravdu, skoro jo. Minimálně vysel ve stodole, veď.
Jo, jo. Nebo si na ně přidělal hřeby? To byly zase husiti, ty si jsi jinde. Ve vozdových hradbách v Jatě nemá jako prsty. Jak to, jak jedu? Blbě jedu, ne? No, ne, jeď blbě jedu. Tam. No, šiš, to bude. Hrali si tam vás. Se dívám na trim, víš, co mi dělal modru. Kam jdeš, Sika, teda? Já teďka trošku nevím, kam jdeš. No tady jedem zpátky, ne? Jedem do toho průseku zase, no. No. Dobrý. Tak to no, protože dobře, kdybych jel tam, tak... Tak máš špatně kšilt, že jo? Ano. Ondra volnej. Jedem. Jedu. Jurko, no, brigádoval na pyramidách. Co taky kamarádi? Já ti dám teda. To je to, Pájo, 20 na poli. Neporváděj. Ty měli říct, že už pojedeš. Tebe radši ani traktor nedají do ruk, či jako? Ne, tak není, teď podívej, stojí odvozci. Není práce. Takže jsem začínal s jednou řezačkou, než ty si přišel, takže to vůbec nebyla práce. No, on dělá jen blávozníka. Tak jsem šel dneska, že půjdu do vzduchu. Je... Otík. Otík, ano. Na draka. Tak pojď ty otíku, co se tam motáš, jak víte v paně. No jo, teď vlastně na draka, on občas vytáhne draka, viď? Teď jsem vytáhl draka, no, chceš ho vidět? Radši ne. Teď jsem vytáhl draka, páč mi Vojta zdrhnul a není tady na poli nikdo, ke komu bych si mohl sednout, tak do vzduchu. Jira, jo, 20 na poli, proč by ne? Jo, to je dobrá kombinace. Není ještě studený teďko? Tak ty chtěl by to ohřát trošku, Jiro? Ale ty si ty děti uspal nějak rychle, Lubo, ne dneska? A pneš na kostku cukru a... Teď tam doleva, no. Ajajajajajaj. Sejvík. Možná uspává ty děcka ještě, protože píše, že stíhá, tak možná u toho, místo aby čet knížku jo. Děcka, tak kouká na stream. Můžeš rovno jet. Každopádně se nám blíží pomalu 10. hodina, přátelé, tak kdybyste někdo něco měl důležitýho, co byste ještě chtěl tady sdělit, tak už zbytečně dlouho neotálejte. Bocha, Peťo, je tady nějaká brána. Jo. Škoda, že nemáme manuální ovládání tady rovny, že? Tam se jedno. Byste jako přiskřít. Já jsem si přiskří bambulu. Ale já už vím, no co vzadu je to auto, se to musí chytit, když poletíš. Víš? To je te prašná brána otevřená. 34 čumitrů ještě píše Lubo. No vidíš. Neuvěřitelný, ani nemáme soutěž. Není to škoda? Děkujem. No, taková soutěž, kolik se nám to vlastně vejde. Teda kolik toho tady z toho bude. To mě taky zajímalo. Takhle to se dozvíte určitě na pátečním streamu. Jestli. Paťáček bude dělat soutěž? Ne, že bude, že se dozvíš kolik toho bude. Katka píše, že půjde do Hajan. Lubo, co je to soutěž? Soutěž byla nedávno, když Ramča s tou vyhráli herníček. Maruškou. Kačko, dobrou noc. Měj se, Kačí. Dobrou, Kačko. Dobrou. S kobrou. Tak v pátek uvidíme, když tak, že můžeme udělat prodloužený. Dokud to neuděláš, jak jdeš spát? Jo, dokud to neuděláme. Jo. Tak on tady ještě kousek je, ne? No. No.
Jste tak v pětině. Aha. Ono je tam kousek dost za roh nahoru ještě. No. 41 lajků, píše Franta, děkujem, díky. Pěkný, no, díky. Děkujeme. Martin Krejčík se loučí, dobrou noc, pánové. Díra, dobrou noc, hezké sny, třeba o mě, to asi pro Kačku. No, tak to nebylo pro nás, nebylo jasný, pro ale dobrou, Jiro. Dobrou, že, dobrou. Že by nám někdy Jíra taky byl přeje hezký sny. Dobrou. Když se tam chytí ty hrazdičky, když tam lítáš, Lorde. Já ti dám hrazdičku. Tam pro tebe. Prej, to je kousek s tou 4-metrovou lištou. Jo, jo, Lubo. Když se podíváš nahoru, tak to je opravdu kousek. Já koukám z kabiny, víš, tak jako mi to připadá, že... No, já nahlašu 95. Jak tady vidíš ten lesík, tak... To ještě není půlka. A? Aj, aj. Ty máš pohotový káčko. Káčko už střídá. Pavle, stůj, stůj, stůj. Proč to nezůstal stát? No ne, já si to objedu za tobou. Ramča, Lorde, Maruška dnes vyhrála. To vyhrála Maruška. Tebe, Romčovi. Tak já jedu. Ty nám to vyšlo, můžeš. Víte, my to prostřelíme? Jo, jasně, Lubo, víc, co je to za pole, jasně, ty to znáš z 19. Dneska jsem ho dokosil, tak to ho znáš hodně živě teď. A tak Lubo taky má cosplay, takže. Maximálně do bodu vozil. Takže nemá autodrive. To nevím, jestli používá i autodrive. Nebo si to vozí sám. Lubo, jak to máš? Já přiznej se. Takže minulý pátek prodloužená, teď budete mít prodlouženou, vy se máte. Já teda budu na chloupě, já budu v pryč, to víš, že ho se sejdete. To záleží na lidech, jestli budou veď paťáčko. Kolik máte? Ale do 25. Ježíš, to radši ne, veď Peťo minule, jsme řekli, že do 25 a ono bylo furt 26, 28. A furt chodili do výjadový. Je tak Lubo, jede full, cruzplay i autodrive. Když jsme počáček zívat a končíme, což většinou vydá takhle nevátý. Ne, vůl. Ty vole. To do tebe dneska jde, veď. A to jsem mu koupil zmrzlinu, ty vole. Jo, tak takový to byl kamarád. A to bylo krásné, jak to tam Honzik napsal. A dorazil jsem to zmrzlinkou. No jo, jo. Moulík se loučí, papá, měj se, Moulíku. Díky, že zašel. Ahoj, Moulíku, dobrou. Dobrou. Takže ještě na závěr teda tady máte Jaguara 695 a Ondra je na 880. Ačko, jak toho má plovou kabinu, vy? Já taky vždycky. Mě to házejí do té ventilace nahoře. Bohoušek se loučí, pohodáři dobrou. Měj se, Bohoušku, pozdravu Marušku. Dobrou. Je to na nás, já myslím, že tam projedou kucik. Ale čekal, až se otočíte. Jo, dobře. Víš, ten Romča už nestihnul prásknout, co Maruška dneska vyhrála. Určitě to by něco jako Romču nebo něco takového. Lubo, ahoj, dobrou noc. Měj se, Lubo. Dobrou, Lubo. Dobrou.
Vám nějak našli slova? Já se soustředím, no. Já spím, nic řídím, ne? Krása. Dá se mít nebo doháníma? Oho. No je tě jdu taky 10, ne? Vy jedem taky 10. Jo. Mně se nezdá, že bychom je dohánili. Už toho čaje asi blbě vidím. Na zdraví. Jo. Věrnej fanoušek Paťáček taky nám přeje dobrou noc. Tak dobrou. Paťáček, no, kluci, no Paťáček se už loučí. Kolika procentní máš ten čaj, Pavlíku? Ty, já ani nevím. Máš tatranský, ne? No proto se ptám, to mě jako Japano jediný. Nebo jako houbové, ne, jako Paťáček. Ne, ne, tady nějaký indický, jo. Paťáčku, když začneme pít ten rum? Tak já asi po dovolený, jo. Po dovolený. Tam se asi rozcvičím, no, protože do dovolený jsem řekl, no, jako to, takže na dovolený asi se to naučím zase. Tak. A pak si dám. Se vrátím, spolu. Tak už budu normálně asi. Jo. V plném proudu. Maruška, dobrou noc. Maruško, dobrou noc. Maruško, měj se hezky. Dobrou, man. Dobrou, Maruško. Dobrou. Paťačko, když máš tu dovolenou? Pěten. Od půlky do konce. Konec května, viď? Konec května, no. Hele, Jire píše, já přijel kačence troubové, já dobrou neříkám, rovnou usnu. Jo, pro 10. my víme. Jo. Tak jo, tak se mějte hezky. Děkujeme, že jste s náma strávil se hezký večer a u dalšího videjka nebo příště s námi na streamu se budeme těšit. Na viděnou. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Dodou.